V současné době si nejvíce hrdosti zaslouží iniciativa, zodpovědnost a pružnost Sovětského svazu a ostatních socialistických zemí, se kterou předkládají světu mírové návrhy všeho druhu, dále způsob řešení problémů v sovětské společnosti, který přebírají i ostatní země socialistického tábora. Z úspěchů naší republiky si nejvíce vážím poměrně vysoké životní úrovně naší společnosti a faktu, že se nám podařilo vyrovnat platební bilanci se Západem. Pojem socialistický způsob života konkretizuji na své podmínky následujícím způsobem. Pracovat svědomitě a efektivně. Dosahovat dobré a výtečné výsledky ve všech oblastech. Iniciativně a samostatně přistupovat k řešením problémů. Navést dobré a konstruktivní pracovní vztahy s nadřízenými i podřízenými. V osobním životě se řídit zásadami socialistické morálky a všeobecně platnými etickými normami. Vytvořit spolehlivě fungující rodinu, která zabezpečí dobrou výchovu našim dětem, aktivně vyplnit volný čas, ať už kulturou, sportem nebo realizací koníčků. O způsobech, jak se socialistický způsob života snažím realizovat v praxi, jsem se již zmínil. Na gymnáziu jsem vstoupil do SSM, kde jsem se účastnil i politického vzdělávání v Leninském kroužku. Funkci jsem nevykonával. Velmi příznivý vliv na mé dětství měla kromě otce osobnost mého dědy, kterého jsem považoval za vzor dobrých lidských vlastností. Vážil jsem si ho pro jeho skromnost, životní zkušenosti, vztah k lidem i k práci. Byl jedním z důvodů, pro které jsem později požádal o přijetí do strany. Velký vliv na mé pozdější názory mělo léto roku 1968. Tehdy byli u nás na návštěvě přátelé ze Sovětského svazu. Právě na kontrastu mezi nimi na jedné straně a protisovětskými náladami na druhé mi otec srozumitelně k věku vysvětlil podstatu situace. Bylo to účinnější než cokoliv jiného a také trvalejší. A posměch ve škole ze strany spolužáků pro mou oblibu našich přátel mě v názoru tenkrát pouze utvrdil. Členství v komunistické straně Československa mě ovlivňuje ve dvou směrech. Na jedné straně mi dává dobrý pocit, že se mohu osobně zúčastnit a ovlivňovat řešení společenských i pracovních problémů. Na druhé straně mě motivuje k dosahování lepších výsledků než ostatní i ve vztahu ke kolektivu. Snažím se na svém stupni uplatňovat zásady, které v současnosti hýbou společností, což u mě konkrétně znamená snižovat počet kázeňských přestupků vojáků a cestou efektivního výcviku dosahovat výtečných výsledků v bojové a politické přípravě podřízených. V této snaze jsem v uplynulé době dosáhl řadu velmi dobrých výsledků a jsem tedy názoru, že v tomto směru jsem povinnosti člena komunistické strany Československa plnil dobře.